Zdravím vás, přátelé. Sníte o domě se zahradou, do kterého se vejde veliká rodina a přitom budete mít dostatek klidu? Potom tu mám pro vás něco, co splní vaše očekávání, ať už jsou jakákoliv. Nacházíme se v obci Červenka, která je vzdálena 3 km od města Litovel, od Olomouce je vzdálena 18 km a je umístěna na okraji chráněné krajinné oblasti Litovelského Pomoraví, které láká k řadě výletů do přírody. A právě na tomto místě mám pro vás na prodej samostatný rodinný dům, který jsem pojmenoval jako South Fork. Celková plocha pozemku činí 2875 m2. Dům je po kompletní rekonstrukci, stačí se nastěhovat. Dispozičně nabídne dva oddělené byty se samostatným vchodem, přičemž celková obytná plocha o výměře 440 m2 dává jasné znamení, že se v domě můžete klidně i ztratit. Čeká zde na vás 6 pokojů, 2 kuchyně, 4 koupelny, 3 krby, venkovní kryté posezení, společenská místnost, kuleční, krytý bazén, udírna, garáž, zahrada jako ráj na zemi a mnoho dalšího. No posuďte sami. V podkroví je situován tento dominantní obývací pokoj s krbem o celkové výměře 55 metrů čtverečních se vstupem na terasu. Jedinečné výhledy na přírodu Litovelského Pomoraví máte zkrátka na dosah ruky. Společenská místnost. Zde můžete trávit volné chvíle s rodinou, s přáteli, anebo vést firemní jednání do raných hodin, ať už je nalada či počasí jakékoliv. A když se budete nudit, tak můžete využít wellness v podobě udírny, kulečníku a krytého bazénu s pískovou filtrací. Zahrada je jedna velká oáza klidu, balzám a pohlazení duše. Nazbíráte zde dostatek energie po náročném dni a vyčistíte si hlavu od celodenního smogu. A klidně si můžete zahrát i golf. Myslím, že bylo dost řečí. Tohle je potřeba zkrátka vidět naživo. V případě, že vás tato nabídka zaujala, kontaktujte mě dříve, než to udělá někdo jiný a můžeme se domluvit na prohlídku. Budu se na vás těšit.